Zepko Comedy Pop Rock. Na zadku a tleskat, protože předávám slovo komikovi Zdenkovi. Čau, je mě slyšet až dozadu, nebo mám víc řvát? To se mi nechce, ale co mám s tebou dělat, ty vole? Já se musím omluvit hned na začátek. Já jsem vám to sem přišel trochu skurvit, ten koncept. Protože... v mém případě, jako fakt sorry, vole, snažil jsem se jako kráva, ale v mém případě to stand-up nebude. Zeptám se vás, je tady někdo věřící? A to jsou skurvený věřící, vole. Děkuju za názor. Opravdu jste věřící. No to je v prdeli, ale vlastně na vozíku už jsem, takže horší to být nemůže. Musím vám říct, že mě vážně sedete. Jak ty vole můžete věřit tomu, že tamhle přijde nějaký kokot, který se rejpe v palici, říká si, no dneska se nudím, co budu dělat? Přemýšlí, šrotuje mu to. Aha, už to mám. Vytvořím svět. Tak tvoří, vytváří. Prej mu to trvalo 6 dní a 7 odpočíval. Já se ani nedivím, taky bych byl sedřený jako kráva. Jako malej kluk jsem chodil, no. Babička mě vozila do kostela. A vesnický kostel, to je celkem v sajku, tam chodí pár lidí, asi něco jako vlastně tady. Jo, sorry, nás tam bylo trochu víc, ale to je v pohodě. Je to tady poprvé, takže v sajku. A tam to bylo o tom, že ten děkan vám spíš říkal, jako radil vám tam, co máte dělat. Když máte nějaký problém a tak jsem si říkal, jo, to je v pohodě. Když jsem šel na svoji první operaci, tak za mě složil mši. Dal mi poprvé ochutnat víno. Asi v 6 letech, takže pecka. Už vím, proč mi máma furt nadává, že mi docházejí dávky. Ale co mám dělat, když ten chlast je levnější než voda? Hulení, no. Hele, s hulením taky nemám problém, ale bohužel ty moje ruce jsou tak chromý, že si to sem neubalím, takže kdyby mi... Díky, ale já to myslím vážně, takže kdyby mi někdo nabít hulení, tak... Tak to beru. Možná se pak zlepší můj zdravotní stav, nicméně. Nicméně se chci vrátit k té církvi. Jako, je to fakt super, jo, když vám to říkají takovýhle věci. Ale můj názor se trochu změnil, když jsem viděl první přenos Vatikánu. Mě tam celou dobu mleli o tom, jak mám všem pomáhat. Oni zatím pomáhají mě spíš, ale v pohodě. A jak mám jako všem naslouchat a tak. No a pak se podívám na první přenos Vatikánu, že mám ještě prežít jako v čistotě, nemám chtít materiální věci a takový podobný píčoviny. A pak se podíváš na frajera, který si tam stoupne jak největší MC. Začne ti tam něco kázat. Ověšený zlatým jak 50 cent.
A už stačí natočit jenom dvojku filmu Zbohatni nebo chcípni. Mimochodem, kdo ten film neviděl, tak je to docela dobrý dokument o... Kurva. O... To nebylo připravený, sorry. Je to... Jo. Bacha, bacha na to, Frajen má postřeh, jsem líde jako prase. Jsem líde jako prase, takže tohle je čistá improvizace. Děkuju, já nemůžu, já nic na hlavě nemám, ale příště se polepším. Ty vole, co bych vám tak ještě řekl, já už jsem se do toho trochu zamotal, ale to je v pohodě. Chvilku strpení. Už se to balí a já furt nic, ty vole, no. Tak si užijte na moje zdraví. Snad se to zlepší. Někdy. Jo, už vím. Znáte takový ty frajery, jak jsou oblečení v takových prostěradlech a nabízí vám knížky? Jasně. Za mnou přišel takovýhle čurák. A prej. Synu, mám pro tebe knihu. Říkám, co? Dobrý, vole, a je audio? On, no není, ale to je v pohodě, máš na to dost času, najdeš tam životní moudro. Tak jsem se nejde tak podíval a řekl jsem mu, že jsem naposled přečet velkou knihu Ferdy Mravence. To se trochu zděsil a říká mi, ale fakt tam je moudro. Tak jsem mu na to řekl, hele, příští týden je ve vagonu Závejš, tam najdeš moudrosti dost. On na to, takhle se nedostaneš do nebe. Říkám, no, hele, jako, a máte tam eskalátory, nebo jsme plošinu? On na to jsme nemysleli, ale... Ale třeba to nějak půjde. Mimo to jsem mu říkal, co bych dělal v tom nebi. Hele, když trochu fouká, tuhnou mi svaly. V pekle je víc teplo. Mimo to, je tam taky Hitler a rock'n'roll. Tak se zděsil. A už jsem ho neviděl. Pak jsem takhle seděl v parku. V květnu padaly okvětní lístky krása. Přicet si ke mně takový buzerant. A začal si mě natáčet. Jsem mu řekl, hele frajere, máš na to povolení? Tak se tak podívala a říká, no, já tady točím okvětní lístky, jak padá... A jak na mě působí příroda. Říkám, no, výborně, ale já si stejně myslím, že točíš mě. A on, hele, včera jsem viděl nějaký video, kde matka Teresa uzdravila x lidí, jako seš ty. S dovolením bych se za tebe pomodlil. Tak jsem si říkal, no, jak dobrý, tak to zkus, že jo. Proč ne? Proč ne? Tak, že on jako dal mi nohy na kolena a začala modlitba. Pane Bože, já promluvám do těch noh, ať je obnoveno to, co tam nebylo. Pane Bože, já tě prosím,
ať se to stane. Modlitba skončila, on, teď se postav, já ti pomohu. Dobrý, pomoh mi, postavil jsem se, v pohodě. On, udělej krok. No, tak od 15 už ho jaksi udělat nemůžu, protože mi to chirurg skurvil, takže se zázrak nekonal. Ale furt jsem si říkal, jo, to je v pohodě, uvidíme, co bude dál. On, zkus si sednout. Říkám, fajn, tak jsem se vrátil jako na vozejk, jo. A najednou, zkus zahýbat nohama. Tak jsem zvednul jednu nohu a on, ty vole, zázrak. Já to dokázal. Takže pro tohle první kolo, který tady mám uzavřít, i když většinou potřebuji, aby mi někdo otevřel, vám přeju, abyste věřili na zázraky, stejně jako tenhle pošuk. Mějte se zatím hezky a čau. Díky. Super! Zetko Comedy Pub Prog.